Čingischánovi mongolští nájezdníci byli pro středověkou Evropu smrtelnou hrozbou rozvratu a zotročení obyvatel. Pod moravským vrchem Hostýnem útočníky zastavili čeští a moravští bojovníci s korouhví betlémské hvězdy a divotvorná moc Matky Boží. Vzpomínky na dávné vítězství v lidové tradici prolínají s mýtem o králi Ječmínkovi, který se zrodil v obilných polích úrodné Hané. Legendy o Hostýnu zaznívají i ve verších rukopisu Královédvorského. Vydejme se po stopách zapomenutých bojů a tajemného strážce Moravy. Zvěstuji vám pověst nejvýš slavnou o velikých půtkách, krutých bojích. Slyšte jen a hlavy otvírejte, slyšte jen a všemu podivte se. V roku 1241 vtrhli do střední Evropy hordy divokých vetřelců, kteří jakoby vyskočili na svět ze samých pekel. Prohnali se obrovským územím dnešního Ruska a Polska a překročili hranice zemí koruny české. Morava, země s dávnou a slavnou minulostí. Nejstarší kulturní oblast v České republice, proslulá přírodními dary, starobylými zvyky i historickým významem. Stělesněním její prosperity je mýtický král Ječmínek. Ječmínek je lokální postava moravského folkloru a co se týče jeho postavy, tak nemůžeme být v podstatě jaksi jasné, kde má vlastně kořeny. Zda se jedná skutečně o nějakou lokální báji, anebo zda tahle ta postava má skutečně nějaké starší slovanské kořeny. V pověstech o Ječmínkovi, stejně jako v legendách o svatém Hostýnu a mnoha dalších moravských bájích, se projevila také častá potřeba obrany země. Území Moravy bylo bohužel až příliš snadno přístupné z velké uherské nížiny i z nížiny slezské a malopolské. Morava vzhledem ke své zeměpisné poloze zažívala nájezdy asijských kočovníků vlastně opakovaně po mnoho století. Od druhé poloviny 13. století to byly vpády uherských kumánů a potom, v souvislosti s islámskou expanzí, i vpády tureckých vojsk. Které znamenaly nejenom rabování, ale také odvlékání lidí do otroctví a jejich rozprodej po celém islámském světě. Šlo o hluboký střet kultur, ve kterém se utkali pastevečtí nomádi, uvyklí pravidelné migraci a usedlí zemědělci se vztahem k půdě a rodné zemi. Kdo byli tito zastánci zemědělského způsobu života? Indoevropské národy, potomci íránských kmenů známých jako Áriové nebo Áríci. Někteří anglosaští a germánští teoretici minulého století považovali své národy za nejčistší dědice Áriů a vytvořili termín árijská rasa, spojovaný s mimořádnými schopnostmi, údajně potvrzujícími nadřazenost. Absurdní rozměry dostalo učení o árijské rase u německých nacistů. Například zvrhlý lékař Josef Mengele proslul krutými experimenty při pokusech najít způsob, jak zaručit, že každý Němec bude plodit pouze árijské potomky. Dnešní genetická věda ukazuje krátkozrakost podobných úvah. Dokáže dávné evropské zemědělce určit pomocí tzv. Haploskupiny R1A1. Tato skupina je pro mnohé překvapivě nejrozšířenější u Slovanů. Obzvláště tedy mezi Poláky, Ukrajinci, Bělorusy a na západní Rusy, ale také potom severní Indie a v Iránu. Ty slovanské národy, ačkoliv jsou namíchané i ty západní, tak tahle ta informace a to, co vlastně vychází z toho slovanského jakoby základu, tak je poměrně silná. Je silná třeba u lužických Srbů, ale u kouních Němců už ji nemají tak silnou jako u těch lužických Srbů. Hlavním rysem slovanské kultury bylo vynikající zemědělství a zřizování stálých sídel. Jejich věrnost půdě byla příčinou, proč s primitivními prostředky dokázali kultivovat i takové plochy, které byly považovány za neobdělavatelné. Tím spíše pak byli odhodláni také svou půdu hájit. Když Slované v 5. století vstupují na historickou scénu, tak už se u nich rodí i silná válečnická vrstva. To znamená, že když se objevují Slované, tak už mají nějakou bojovnickou, válečnickou elitu a zároveň jsou to velice schopní kolonisté a zemědělci. Takže zúrodnili a kultivovali oblasti, například, které dříve ty národy předchozí nebyly schopni kultivovat. Například ta východoněmecká vřesoviště. Tam sice žili Germáni, ale nekultivovali je takovým způsobem jako Slované, když tam potom přišli. Ke konfliktům zemědělců a nomádů patřil i vpád Tatarů, nebo přesněji Mongolů, do středovýchodní Evropy ve 40. letech 13. století. Jednalo se o mongolské kmeny. Ten pohyb na západ nastal pravděpodobně v důsledku dlouhodobého sucha ve střední Asii, čímž tedy byly mongolské kmeny donuceny hledat nové zdroje obživy. Výboj zahájil obávaný mongolský vůdce Čingischán. Vytvořil říši čítající 33 milionů kilometrů čtverečních, která sahala od Čínského moře po Ural. Pod jeho vládou žilo více než 100 milionů lidí. Staré prameny označují dobyvatele jako Tatary, což je ve skutečnosti jméno jen jednoho z mongolských kmenů, zvaného Tata, který se podílel na sformování Čingischánovy říše. V Evropě se označení Tataři vžilo, protože připomínalo řecké slovo tartaros, peklo. Tvrdé podmínky, způsob obživy závislý na pastevectví, odtud se pravděpodobně tedy odvozuje i to, čím děsili evropská vojska psychologicky, čili jekot a skřeky, se kterými tedy útočili. Působili jako zjevení pekelných démonů. Tataři roku 1223 rozdrtili spojená vojska ruských knížat a otevřeli tím možnost expanze na západ. Strategie Mongolů byla dlouhodobá. Jejich špehové procestovali většinu evropských zemí až po vzdálené francouzské království a získali detailní informace o přírodních a hospodářských poměrech i vztazích mezi panovníky a státy. Vojska vyčleněná pro dobytí Evropy čítala 70 tisíc bojovníků. Záminkou tažení se stal útěk kmene Kumánů, kteří se chtěli vymanit z mongolského područí a uprchli na území Uher. Evropané se ve střetu s nimi setkali se stylem boje, na který nebyli připraveni. Tady byl pravděpodobně poprvé na evropském bojišti nasazen střelný prach. Tataři ho přivezli z Číny, kde byl vynalezen, a používali ho k plašení protivníkových koní. Rychlé přesuny vojsk a skvělé jezdecké a lukostřelecké dovednosti Tatarů byly šokující. Vynikali také pověstnou krutostí. Po dobytí Kyjeva roku 1240 nechali zajaté šlechtice pomalu topit v bažině u Dněpru a nad jejich zmítajícími se těly uspořádali hostinu. Papežský vyslanec v Kyjevě Giovanni Carpini píše: "Všude jsme viděli nespočetné hromady lidských lebek a kostí. Město bylo kdysi bohaté a lidnaté. Teď tam stojí sotva 200 domů a jejich obyvatelé žijí v tuhém otroctví." Závětí mocného Čingischána byl plán natažení do střední Evropy. Po Chánově smrti tento záměr naplnili jeho nástupci. U města Lehnice se střetli s vojskem polského a slezského knížete Jindřicha Pobožného. Fatální chybou vedoucí ke katastrofě bylo, že Jindřich nevyčkal blížící se pomoci svého vznešeného švagra, českého krále Václava I. Jindřichovi rytíři byli zmasakrováni. Každému padlému pak Tataři uřezali uši a jako trofej je v pytlích posílali svému vládci. Smrt nalezl na lehnickém bitevním poli i sám kníže Jindřich. Jeho uťatou hlavu nosili krutí dobyvatelé nabodnutou na kopí jako znamení triumfu. Hordy ďábelských jezdců pak zamířili dále na západ do tehdy českého Kladska, kde se střetli s připraveným vojskem krále Václava I., zvaného Jednooký. Mongolové byli českými rytíři tvrdě odraženi a dali se na překvapivý ústup. Rozhodli se zamířit do Uher, kde se chtěli spojit s dalšími proudy tatarských vojsk, které tam pronikaly. Při ústupu ovšem dále zuřivě plenili a rabovali. Tak se dostali na Moravu, kde krátce obléhali Olomouc. O průběhu událostí referují kroniky 14. století a také řada legend, které se váží především k vrchu Hostýnu. V krajině, kde Olomouc vévodí, tam se zvedá hora nevysoká, nevysoká Hostajnov má jméno, Matka Boží zázraky tam činí. Příběhy o vítězných bojích s Tatary a především o zázračné pomoci Matky Boží udělali z Hostýna jedno z nejvýznamnějších poutních míst Moravy. Vrch se těšil dávné úctě. Byl opředen pověstmi o tom, že zde působili již Cyril a Metoděj. Barokní legendista Beckovský vypravuje, že právě sem se v době tatarského vpádu uchýlila skupina křesťanských bojovníků a udatně se zde bránili přesile nepřátel. Docházela jim však voda, místní pramen byl vyschlý a muži trpěli žízní. Po modlitbách k Matce Boží se však náhle spustil vydatný déšť, který oživil i zdejší pramen pitné vody a trpící bojovníci se mohli konečně napít. A i hle, na planoucím nebi mráček. Vítr zvedne se a hrom zaburácí, zachmuří se mračny celé nebe, blesky bijí do tatarských stanů, přívalem na chlumu pramen ožil. Nečekaný klimatický jev pověrčivé nájezdníky zděsil a ve zmatku prchali od hory pryč. Obránci vděčně děkovali Bohorodičce za záchranu a vystavili na Hostýně kapli s obrazem Panny Marie, ochraňující lid kraje svým pláštěm. Kronika Přibýka Pulkavy z Radenína uvádí, že k rozhodnému vítězství nad Tatary došlo v blízkosti Olomouce. Někteří historikové zpochybňují, že k této bitvě vůbec došlo. Zprávy Pulkavovi a Dalimilovi, ale i archeologické nálezy spíše bitvu potvrzují. Jak velký význam měla, ale není zcela jasné. Možná šlo jen o místní střet. Časová prodleva mezi bitvou u Lehnice v dubnu 1241 a přesunem Mongolů do Uher v prosinci téhož roku svědčí o tuhém odporu Moravanů. Z toho, že se tatarská moc nedostala dále na západ, lze také usuzovat na větší dosah vítězné bitvy. Snad i v souvislosti s bouří a hromobitím na Hostýně, které mohli nájezdníci vnímat jako zlé znamení ohnivého draka. V každém případě, když po nezdařeném obléhání od Olomouce odtáhli, znamenalo to osvobození Hané, Moravy a možná celé Evropy. Podstatnou roli přitom údajně sehrál český obhájce města, pocházející z rodu pánů ze Šternberka. Jaroslav, hrdina pověsti o boji s Tatary, pocházel údajně z rodu Šternberků. Šternberkové jsou prastarým českým rodem, který se vynořil z hlubin dávnověku již ve 12. století. Nejstarším zaznamenaným předkem byl Diviš. Jeho následovníci pak vystavěli ve 13. století hrad, který nazvali Šternberk. Pravděpodobně podle erbovního znamení, které užívali, to jest hvězdy. Ten německý název podléhal takové dobové módě nazývat ty nově postavené hrady německými jmény. Je to něco podobného, jako když dnes se každá druhá firma jmenuje anglicky. V pověstech je hlavním hrdinou bojů s mongolskými zabijáky právě Jaroslav ze Šternberka, který prý v osobním souboji zabil jejich vůdce. Jaroslavovo jméno zmiňuje poprvé renesanční kronika Václava Hájka z Libočan. Hájek příliš nectil přesnost historických dat, za to podnikl rozsáhlý sběr lidových tradic a legend ze šlechtických archivů. Jméno Jaroslav upomíná na postavu boha Jara, Jarila, ječmínka ze slovanské mytologie. Jak vlastně skončila historie mongolského vpádu do střední Evropy? Dalimilova kronika vypravuje, že po porážce u Olomouce se vpadli jiní kočovníci, uherští kumáni. U Olomouce se s nimi střetl Zdeslav ze Šternberka, který se možná v mládí účastnil i bojů s Tatary. Kde se ale vzalo jméno Jaroslav? Je jeho postava s myšlenkou kronikáře Hájka? Není. Jaroslav ze Šternberka skutečně existoval, byl však až synem udatného Zdeslava. V lidové pověsti ovšem došlo ke spojení osob otce i syna do jediného hrdiny. Mýtický ráz propůjčilo Jaroslavově postavě i jeho erbovní znamení – hvězda. A právě ta ho spojuje i s bájným ochráncem polí, králem Ječmínkem. Báje praví, že jakýsi prchlivý vládce země kdysi v hádce napadl těhotnou manželku. Ta uprchla z vladařského sídla a před zuřivou zlobou manžela se ukryla v poli ječmene. Tam také přivedla na svět dítě, syna a dědice trůnu Ječmínka. Ten byl označen hvězdou na čele, znamením vyvolenosti. Pozdní lítostí dostižený otec po nich marně pátral. Krajem se rozkřiklo proroctví a očekávání, že Ječmínek se zjeví až v nejtěžších časech a přijde na pomoc svému lidu. Postava krále Ječmínka se stala symbolem naděje, moravskou verzí české pověsti o blanických rytířích a Brunsvíkově meči. Ve slovanském prostředí je před obrazem Ječmínkovy postavy bůh úrody Jarilo. I Jarilovým výtvarným symbolem byla rotující osmicípá hvězda. Jarilo jako postava se nám objevuje především v běloruském, ukrajinském, západoruském a polském folkloru. Tam je nejčastější. Vedle funkce zajišťovatele plodnosti země a úrody obsahuje také prvek ochránce, bojovníka a osvoboditele. Co se týče folklorních postav Jarila, případně jiných postav, nebo toho starého pomořanského boha Jarovita, lze stotožňovat tohoto boha s lidovým stvárněním svatého Jiří nebo jiných svědců, kteří měli svátek právě v tom jarním cyklu. Nejčastěji se právě uvádí svatý Jiří, dokonce chorvatský a slovinský folklor zná takzvaného zeleného Juraje, což je postava, která vykazuje velmi podobné rysy jako východoslovanský Jarilo nebo jako pomořanský Jarovit. Obraz hvězdy nosil Ječmínek nejen na čele, ale podle jedné z verzí se prý i jeho matka nazývala Hvězda. Jde o dávný symbol spojovaný v křesťanské ikonografii s Pannou Marií. Znak hvězdy proto často zdobí mariánské chrámy a Bohorodička je označována jako hvězda mořská, pevný orientační bod pro plavbu životem. Šternberkové ale své erbovní znamení vykládali jako hvězdu betlémskou, protože odvozovali svůj původ od jednoho ze tří králů, kteří se podle Evangelia svatého Matouše přišli poklonit Ježíškovi v Betlémě. Jak tato zvláštní báje vznikla? Erbovní legenda o původu Šternberků od krále Kašpara, jednoho ze tří králů, kteří se přišli poklonit narozenému Ježíši Kristu, vznikla pravděpodobně tak, že Bartoloměj Paprocký z Hlahol a Paprocké vůle ve svém rozsáhlém genealogickém díle o českých šlechtických rodech na přelomu 16. a 17. století umístil obrázek, ve kterém zkombinoval vyobrazení Betléma, klanění tří králů, betlémskou hvězdu a stejnou hvězdu rodu Šternberků. Od té chvíle pravděpodobně se začala tato legenda rodit. Tradice ovšem připisuje Kašparovi znak hvězdy šestihroté, zatímco v erbu Šternberků vidíme hrotů 8. K této změně prý došlo na památku pomoci Panny Marie pod Hostýnem. Král Ječmínek je moravským malým princem, pečujícím o svou růži, svou zemi. Hluboké souvislosti tradic o něm přečkaly věky. Dosvědčuje to i folklorní zvyk jízdy králů, známý z moravského Slovácka i z Hané. Jejich ústřední postavou je chlapec s růží v ústech, malý král. Na Kroměřížsku je označován přímo jako Ječmínek. Je zajímavé, že postava krále je často oblékána do ženského kroje. V Bělorusku Jarilo byl zobrazován mladou dívkou, která byla posazena na koně. Ona byla nejprve tedy zvolena z kruhu dívek, potom byla posazena na koně, bylo jí dáno jaksi věnec klasů a to je zvláštní lebka do další ruky a tak to byla v podstatě vedena v procesí. Podle některých badatelů by ale jízda králů mohla odkazovat k osudu u nás zapomenuté, ale ve Španělsku uctívané moravské světice Orosie, Dobroslavy, dcery moravského knížete Mojslava, která v 9. století putovala do daleké Aragonie, kam byla provdána. Projížděla přes území ovládané nepřátelskými Maury, kteří ji chtěli unést. Proto měla v ústech růži, aby se mimoděk řečí neprozradila. Samo její jméno ostatně k růži odkazuje. Or Rosia, zlatá růže. Dávné příběhy o bojích s Tatary se dočkaly nové popularity v době vznikajícího národního obrození. V první třetině 19. století došlo k objevům řady staročeských památek, mezi nimi i takzvaného rukopisu Královédvorského a Zelenohorského, které jednoduše řečeno dokazují, že psaná historie národa je delší nebo sahá hlouběji do minulosti, než si dosud všichni představovali. Právě Královédvorský rukopis hostýnskou pověst znovu proslavil. Objevil ho historik Václav Hanka roku 1817 v kostele v Králově dvoře. Rukopis obsahuje mimo jiné i skladbu věnovanou bojům s Tatary a nazvanou Jaroslav. Aj tu Jaroslav, jak orel letí, tvrdou ocel namoutných prsou, pod ocelí chrabrost, udatenství, pod přílbou má mysl nejvýš bystrou, bojovnost mu plane z očí žhoucích. Rukopisy měly široký ohlas a vyvolaly rozmach umělecké tvorby, historického bádání a národních aktivit vůbec. Rakouské úřady pohlížely na toto dění se znepokojením a policejní ředitel Peumann inicioval novinářský útok na pravost rukopisů, ve kterém byl Václav Hanka označen za falzátora. Hanka se proti tomuto obvinění ohradil soudně a i před rakouským soudem dokázal svůj mimořádný nález obhájit. Pochyby o autentičnosti památek ale vyslovil i stárnoucí Josef Dobrovský. Naproti tomu pravost rukopisů hájili slavista Šafařík, spisovatel Neruda a především nepochybná vědecká autorita na poli historie František Palacký. Jeho slovo znamená, že až do toho roku 1876, kdy zemře, tak odpůrci rukopisů se nepouštějí do otevřeného boje za jejich zpochybnění. V 80. letech 19. století vystoupili s výraznou kritikou intelektuálové kolem časopisu Ateneum, filolog Gebauer, historik Goll a mladý profesor Masaryk. Tato Masarykova skupina se sformovala po rozdělení Pražské univerzity na půdě její nově vzniklé české části. Česká univerzita najednou měla nedostatek docentů a profesorů a to je také důvod, proč pozvala na půdu své alma mater T.G. Masaryka, který do té doby neměl s Prahou nic společného a pohyboval se většinou ve Vídni nebo v Lipsku a zkrátka v německojazyčném prostředí. A samozřejmě bylo ambicí České univerzity prokázat svou vědeckou kompetenci a erudici. V souvislosti s tím se z Masarykovy iniciativy sformovala vědecká skupina, která si vytkla za cíl vědecky prozkoumat rukopisy. Jejich motivací byla snaha o přísně racionální výklad dějin. Sami se přitom drželi zásady, která příliš racionální není. A sice tradičního osvícenského schématu, že každé další století po směru toku času je vzdělanější a kultivovanější než to předchozí, což je prokazatelně osvícenský mýtus a tento mýtus je možná mohl vést i k některým omylům. Pod vlivem pokrokářského světonázoru se diskuse postupně změnila ve vyhrocené útoky. V roce 1899 například uveřejnil badatel Ladislav Dolanský v Listech filologických článek, ve kterém ohlásil objev údajného kryptogramu v textu rukopisu Zelenohorského, který prý dokazuje, že jde o Hankův podvrh. Mělo jít o skrytý falzátorův podpis Hanka Fécit, čili zhotovil Hanka. Nic nepomohlo, že důkladná analýza prokázala nesmyslnost tohoto tvrzení. Stín hanby už na Hankovi zůstal. Archeolog Josef Ladislav Píč, který se pokusil poskytnout rukopis Královédvorský k nezávislým rozborům ve Francii a Itálii, byl odpůrci pravosti doštván až k sebevraždě. Přestože chemické zkoumání dospělo v roce 1886 k závěru, že se rukopis Královédvorský při chemických reakcích chová jako autentická památka, Masarykově skupině se v téže době podařilo prosadit ve společnosti dojem, že spor je už definitivně ukončen a oba rukopisy jsou falešné. Ale spor ve skutečnosti stále trvá. Opakované expertízy rukopisů, včetně posledních z roku 2017, nedokazují, že jde o padělky. Obecně rozšířený závěr o jejich nepravosti se opírá výhradně o poznatky lingvistů, nikoli o tvrdá fakta přírodních věd. Navíc letitá kritika uměle vytváří z rukopisů jeden celek. Jde ale o dvě různé památky, které mohly mít velice odlišné osudy i původ. Už proto by zasluhovaly další zkoumání a veřejnou diskusi. Ale nejen to. Rukopisům nelze upřít přínos pro naši národní kulturu i fakt, že jde o velmi dobrou poezii. A případný falzátor, schopný tvorby ve staročeštině, by patřil k našim předním básníkům, což Václav Hanka rozhodně nebyl. Ať je tomu ale s pravostí rukopisů jakkoliv, dění kolem nich mělo a dodnes má absurdní společenský dopad. Přehnaná úcta k autoritě prezidenta Masaryka vede k tomu, že je řazeno do říše podezřelých výmyslů nezaslouženě všechno, co s rukopisy třeba jen vzdáleně souvisí. Vítězství nad Tatary, které zachránilo Evropu, se tak stalo bezvýznamnou epizodou. Jako na iprima.cz je na co se dívat.